vážně, není nic lepšího, než někomu špatně radit u Dark Souls 2, protože já vždycky někomu nakecám, že má skočit tam, on tam potom skočí, chcípne, má z toho obrovský vztek, no a já z toho mám druhý Vánoce. Každopádně, zdravím u další části naší Let's Play série na hru Crysis 2. Teďko jsme teda koníček Jacoba Hargreeva a prostě z nějakého nevyspytatelného důvodu budeme dělat přesně to, co on nám říká, že máme dělat. Asi pravděpodobně stejně s naším životem nemáme nic lepšího na práci, takže jo. Slizouni už se nám tady tak trošku rozlezli. Mě by docela zajímalo, jen tak jako čistě experimentálně, jestli bychom třeba nemohli dostat nějaký solný zbraně, jestli kdyby fungovaly aspoň trošku jako slimáci, že by se rozpustili pod nějakou řádnou dávkou soli, že bych si tady třeba do svého skaraba nabil nějaký ty solný náboje, no a potom oni by mi hezky tekli pod rukama. To by bylo nádherný, ale pravděpodobně to asi tak nefunguje, tohle budou asi vyspělejší formy života než slimejší, co mi lezou po zahradě. Dobrý, no za stolik vyspělejší, ne, vzhledem k tomu, jaký to jsou bandy kreténů. Tak, okej. Jo, tak ty jsi vyskočil hezky nahoru, aby jsi měl dobrý výhled. No ale to máš smůlu, protože Alfa Samec tady může být jenom jeden, vole, vypadni z mýho piedestálu. Tady odsud dneska snajpřím já. Tak, nemám tu svůj sniper, když už tu mluvíme o snajpření. Tlumič asi nebude teďko potřeba, bych řekl. Pokud vím, tak pokud jim střelíte do těch jejich kapat... What the fuck, jak s tímhle mám něco trefit? Jo, dobrý, to bylo jenom zemětřesení. Já už jsem si říkal. A my nemáme víc času, Hargreeve, docela mě děsíš. Já jakožto mladý klučina se jako mám vždycky takovou docela schýzu, když někdo říká, že už nemáme moc času, protože já doufám, že ještě mám hodně času. Pokud vím, tak do té želatiny by je to mělo zabít na jednu ránu. Ha ha ha! A tamhle ten dokonce ani nemá masku. Ne, má, já jsem to jenom špatně viděl. Tak někdo je za mnou? A co? Ale nesundával jsem náhodou já tebe dolů. Jo, a ty jsi další konkurent, který se tam prostě kurva musí nadspat. Vypadá to, že tadyhle ta budka je extrémně oblíbená u těch emzáků. Možná, že udělali celou tuhle invazi jenom kvůli ní a teď si ji tady hlídají. Kdo ví, že jo, co tyhle ty bastardi jedni růžoví chtějí. Možná, že bychom je mohli tak trošku zkonzervovat a potom třeba, já nevím, některý Aziati by je mohli odkoupit a normálně žrát jako standardní chobotnice. Já vím, že oni si na to potrpějí, na všechnu tu hmyzohavrať, kterou si potom můžu dávat do jídla, na špejle a podobně, tak myslím, že s těmhle sráčem by rozhodně neměli problém. Pokud nejsou nějakým způsobem jedovatý, což doufám, že ne, tak by to mohla být výborná kulinářská specialita pana babici. To beze všeho. Na do prdele. Docela mě ale to, že mají celkem tvrdou slupku, protože teda ten skarab, nevím proč kurva na něm mám furt tlumič, to je dobrý, jakože to je docela dobrá pointa. A, já jsem ho nesundal. No paráda, na druhý pokus zvládnu sundat něco ze zbraní. Výborně, moje manuální zručnost je na obrovský astronomickým levelu. Tak, máme nabito? Jo, ale chtěl bych někde trošku munice, protože potřebuju do toho skarabu doplnit. A se sniperkou tady nebudu jakože pičovat okolo. Leda, že bych si na ní zase dal red dot, ale víme, jak to mile dopadlo a nebyla to zrovna moc moje oblíbená krátko chvíle, i když jsem měl naděje, že by mohla být. Ty ale co fakt nechápu je, že já mám ten zásobník rozšířený na 50 nábojů, ale ty maximální náboje se tomu nepřizpůsobí, protože takhle mám 50 vlastně v zásobníku, plus jednu v komoře a 120 zbývajících, takže to jsou dva zásobníky, to je stovka a těch 20 zbylých nábojů mi zbyde jen tak v kapse, no. Takže potom nabiju ani ne polovičku zásobníku, to je vážně extra píčovina. C4, ty se budou hodit. Už jsem ukazoval C4, já asi předpokládám, že jo, 6 raket, jo, ty vole, kde to sakra skladuju. 2 C4, no, škoda. No to je jedno, stejně tady teďko asi hnedka vyblástím, protože... schody, můj hlavní nepřítel. Naštěstí ne v reálném životě, zatím. Tak, co tu máme? Skarab, Marshall, brokovnice, ano, brokranáty máme. No, já zůstanu u svého setupu. Tak, počkej, já vidíš, možná tu sniperku jsem mohl vyměnit za brokovnici. Ale já mám vždycky radši takový ten pocit, že mám aspoň něco, s čím můžu ty svině snajpřit, takže u toho zůstaneme. Tak, pojď, puťa. No, možná, že na někoho z třetího druhu, jako jsou tyhle mimozemštění, bych neměl používat něco, s čím se volá na slepice, ale... Já nevím, jak to je s jejich dorozumíváním. Třeba jsem to trefil, jenom jsem nepochopený genius. Tak, okej, ten už se vstane. To máme dva vyslizený. Ha! Jedny žužu bombonky do kapsy, 100 nanokatalyzátorů, 100 kalorií. Tak. Koho to tu máme? Další retardek. Nepřeskakuj mi to. Zůstaň na bezpečné straně silnice. Proč myslíš, že tady ten záteras je, aby si neslítnul dolů? Já mám seriózní obavy o tvoje zdraví, kamaráde. Nikdo nechce, aby si skočil tam dolů. Tak. Jo, takhle.
My už tady máme tady tohle většího bastarda, s tím už je to trošku problém, protože zatímco tyhle ty normální vocáskové, ty se nechají v pohodě rozstřílet na ten jeden zásobník, ani ne. Tak tenhle giga kokot, to už je ovšem jináčí sodovka. On má, jo, on má tady ten klasický plazmomet, nevím jak bych to pojmenoval, s kadencí rotačního kulometu. A pak má ještě tenhle plazma kanon, se kterým vystřelí takovou dávku koncentrované energie. A v podstatě mi smlsne moji energii z nanoobleku, pokud vím. Funguje to jako takový ten EMP granát, který potom oni házejí. V podstatě vytvoří elektromagnetický pulzní pole, který vysává, který vlastně ničí všechnu elektroniku v dosahu. A já jsem elektronika tak trošku, já jsem taková chodící myčka, pračka, mlátička v jednom. Takže to do něj nasereme bez obav raketometem, když už je mám, tak proč ne? Já jsem vlastně chtěl zkusit ty C4, že jo? Já teď nevím, jestli se házej pravým nebo levým. A jo, dobrý, levým. Pojď, utíkej! A to se dobrý, jo, tak hlavně, že jsem měl energii na to, abych utekl. A ha! Nádherný. Super, je to teda trošku... Ne, oho, 500 nanokatalyzátorů, tak to byl tučnej zmrt. No ano, čím větší špekon, tím větší energie, to se mi líbí. Ale jinak, ty C4 sice jsou tak trošku víc kontaktní, že k tomu musíte doběhnout, hodit to tam a pak to teprve odpálit. To je sice trošku škoda, ale ta prdel, ta se tomu nemůže vyrovnat nějakým raketometům. A no jo, tak máme konec mise, paráda. Co to zase, proč mi zase načítá někdo oblek? Ach jo. Proč musí ten oblek mi běží fakt na 95, nebo já nevím, protože tady furt jsou nějaký erory, restarty, načítání. Oh. Tyhle ty sekance během těch cutscén, to se mi občas stávalo i mimo nahrávání a nevím proč. Je to podobné, jako to bylo třeba u Call of Duty Ghosts, ty loadovací obrazovky, tak tam se to taky sekalo, proto se mi musel... I hesitate to use cheap earth fauna analogies. God knows I'm gonna start sounding like Nathan Gould if I do. But what we're dealing with here probably answers to the equivalent of an insect hive. The level of alien infestation in these tunnels is likely to be high. Find Reeves and his men. I lost contact when they entered the submarine system. But watch yourself, sir. I want you out of there in one piece. Já začínám vážně nenávidět, jak ten Hargreaves mluví. I want you out of there in one piece, son. Jsem velký nabubřelej snob, který dřív vlastnil celou tuhle tu společnost. A ty jsi můj velko něco. Teď mi vypadlo to slovo, do prdele. No teda, to není to správný slovo. Sakra, jsem měl připravený takový superovej vtip a teď ho pohnojím. No nic, vezmeme si pistolku. Protože z toho je to vždycky sranda likvidovat je čím menším, když můžu mít něco většího. Cože? Jestli tohle je jako kost z nějakého člověka, co tady rozpustili, tak by mě kurva zajímalo, co to bylo. To byl nějaký, to musel být nějaký hráč basketbalu, že má takovouhle páteř. A oni tady asi rozkládají sebe, nebo co to sakra je? No to je dobře, nebudu si hrát na někoho, kdo tady identifikuje zbytky rozteklých tělíček, protože na to nemám žaludek, ani čas. O, pozor, epická scéna! Nice! Ještě, že nám řekli, aby jsme se rozhlédli. Možná to takhle... Jo, nanovizi. No jasně. Jo, myslím, že tohle není nejlepší nápad. Vypadá to sice dobře a můžete je pak rychle identifikovat a střílet, ale pochybuju, že by se na tohle chtěl někdo dívat. Jinak tady dole je to vážně temnota, takže pokud teďko nic nevidíte na YouTube, tak máte smůlu, máte se na to dívat večer hezky a ne za denního světla. Vy bastardi, to se máte flákat někde venku nebo pomáhat rodičům, chovat kalína. Takže jestli teďko nic nevidíte, tak neremcejte, máte smůlu, na novizi používat nebudu. No dobře. Ale co, jak máte zmáčknout to F-ko a vlastně podržet, aby vás ta kamera nasměrovala na nějaký epický skript, který oni tam hodili.
Někdo říká, že to je vážně chujovina, že prostě takhle přímo vám už i říkají, kam se máte vůbec dívat. Ajajajajaj. Ty jeden mamrde, hele, pojď k taťkovi. Něco tady vyřídíme spolu, OK? No a vidíš, jak to šlo. On ten hammer není vůbec slabý, to fakt ne. Scar, paráda. Ten už jsem dlouho neviděl. Ale moje pointa... Neříkej mi, že je tady ještě jeden. No jasně, že tady ještě jeden. Ty hovátko, počkej. A backstab! Ty vole, rozený asasín, je ono. Tak jo, a teď konečně abych dokončil. Někdo říká, že to jako, že vám už přímo i říkají, kam se máte dívat, že už to je fakt kokotina, že to je spíš jak sledovat film, než hrát hru, ale podle mě to není žádný extra problém, když prostě jednou za čas na těch 5 sekund, jenom abyste jako viděli zrovna něco, co se děje, místo toho, abyste to minuli, když už to tam voní, tak jako pracně skriptujou, tak občas to přece jenom, wow, to bylo pěkný, on udělal takový půzní pole, a mě to vyhodilo z neviditelnosti. Kurva drát! Ještě jsem stihl aplikovat tu svoji zbroj. Proč mám najednou modrý rukavice? Jo, oni jsou nabitý tou energií, no jasně. Ta šťáva, to normálně, to leze až na povrch. Počkej, ne. Pojď sem, vole, já tě chytnu. Ah! No tak, nech se chytnout. Tak dobře, no. Ono by to mělo fungovat stejně jako v prvním dílu, pokud si to pamatujete. No tak to ne. Omlouvám se za moji opravdu lamáckou smrt, ale už jsme zpátky. Já jsem nechtěl, aby jsme znova tam prošli jenom tu krátkou lokaci, jak tady rychle. Jen takovej menší střih, takže jsme zase zpátky tam, kde jsme byli. Žádný problém, žádný stres. O, dohaj, mě došli náboje. No scope! Tak se to hraje. No moment, mě ale došli náboje do té mojí pistolky, že jo? No tak ty vole, no, to je docela fešný, jak se to vysune hezky. Vysune, jo, jasně. Je to hezký, jak se to vysune. Už chápu, že si teď prskáte na monitor vy prasata, protože se uvažujete tak, jak já. Teďko zrovna nechci uvažovat výjimečně. Tak, munice. No, hezky ho vrátí do původní polohy. Tak se mi to líbí. Žádný raging boner tady. Ještě trošku munice, děkuji. Tak, Scar bych si, já bych si ho mohl vzít. Já mám hrozný chutě na něj. No tak dobře, zahodíme sniperku, vezmeme Scara. A myslím, že už bychom mohli mít tu gausovku, že jo? Hoho, bingo. Tak, to v tom případě, jestli teď máme gausovku, tak to bude extrémní. Já ji takhle vytáhnu. Jo, takhle ve spodu ji máme. Teď jenom najít někoho, kdo bude můj testovací subjekt. Já myslím, že jsem našel vhodného kandidáta. Neměl ho to zabít? No tak teď už jo. Pokud jen tak, ta gausovka by je měla sejmout na jednu ránu, tyhle ty standardní emzáky. Akorát, že teď zrovna u tohohle jsem asi neměl moc štěstí. No, já si myslím. A další, počkej. Jo, jasně, jenom kdybych se s tím ještě trefil. To je taky docela dobrý předpoklad. OK. Tak to jsme měli, kokoci jsou dole. A dobře, tak ještě ne tak úplně. Co, ty se kreješ svojí vlastní rukou, to není zrovna... Zajímavé, to jsem vychytal. Tady ještě na vlak, sebrat gumový medvídky, děkuji. Nebo spíš měl asi říkat světlušky, když ono to tam hezky tak jakože hejnuje a bliká a poletuje ve vzduchu. Takovej nějaký ten aerosol. No nic, jdeme dál. Já se pokusím, nebo takhle, pokud se nám zdá, že běžím moc rychle, jakože ani netaktizuju a prostě ty svině střílím hezky za chodu, tak máte pravdu. Já jenom chci, aby jsme se trošku pohnuli, protože já jinak nechci, aby to Crysis 2 byla na tolik partů, jako aby to nebylo prostě přehnaně dlouhý ten let's play, kvůli tomu, že potom by to už byla jakože nuda. Přece jenom u těch stříleček to má jenom jako omezenou dobu, než se to tak nějak jako okouká všechno a už je to celý takový stereotypní. Takže bych chtěl, aby tato série neupadla do toho stavu, kdy už ty poslední díly bude sledovat hrozně málo z vás a nebude vás to už ani bavit, takže C4! Hele, moment. To je tahle ta mrcha. Yeah! No, tak to mi hezky jste raz sešli dolů FPS, něco jsem z ní vystřelil. To je docela známka pořádný síly. Jo, takže my nevíme, do čeho vlastně jdeme. No, to je super, díky moc, jo. Tady byly ty náboje? Jo. Ne, nebyly. Kde kurva byla ta munice? Sakra. Moment, skenovačka. Jo, takže já jsem všechny minul. Bezva, tak to jsem rád, že jsem za totálního kreténa teďko. Kde je ta munice? Jo, tady. Ty máš asi nějaký problém, že jo, kluku? Tak rozdrcení. Ha! Výborně.
Tak, tohle to se bude hodit. Tahle kravenka je celkem dobrá, když se dá rozšířený zásobník, reflexní měřidla asi nebudu používat. Protože je to v podstatě taková pistolka, akorát že plně automatizovaná, takže střílí fakt obrovskou kadencí. S malým poškozením, ale ta kadence to bohatě vynahradí a navíc jsme ji ještě neviděli. Takže to máme zrovna novinku do našeho arzenálu. Myslím, že je i poměrně oblíbená v multiplayeru, protože tím, jak má tu obrovskou kadenci, jak se s ní dá skropit někdo fakt mega rychle. Hopla. Na do prdele. Tak, jaký máme taktický možnosti? Šplhat. To teda bude, to bude šplhání úplně jak na... Wow. No, to vypadá na pořádnou 8000, ty vole. Tak, co tamhle? Zásobit se, to vidím, když tam jsou všude nábojnice. Zničit a najdi Reevese jeho skupinu. Ty už tam byl pravděpodobně rozmázlý, s tím tak nějak před... O, já jsem chtěl rozmáčknout toho malýho sviňáka, ne? Ty, já ho zkusím zabít botou, pojď sem, pojď sem, pojď sem. No tak. Ty svině. No dobře, nebudeme dělat tady kraveny s broukama, ok, Beatles si necháme na jindy. Aside from Tara Strickland, he was the best I had. From the look of the feed I'm getting from you, the spore loop is running near dormant levels. No, to je hezký. Získejte přístup ke sporovému silu, to vypadá, že tam budeme se odbouchnout. Ovšem, tahle zbraň, to je totální nářez. Z toho důvodu, že já vám to vysvětlím hned, jak najdeme nějakého NMAka, na kterýho to vyzkoušíme. Ona nedá se doplnit u těchto z těch standardních krabic, protože tam zrovna neládujou munici do týhle z tý mega sračky. Ale tuhle zbraň úplně miluju, protože to, co dělá s těma mimozemšťanama, to je prostě nenapodobitelný, to je nádhera. To je mistrovský dílo. O, další C4, to si vždycky hodí. Už mám asi plno, co? Kolik jich můžu mít max? 4? Jo, 4, ok. No tak to zrovna tady trošku odbouchne, oni mi sem dali zrovna i barel, já myslel, že budu moc použít své C4. Tak, nestěžuju si samozřejmě. Ano, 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 to znamená, že si mám vzít popcorn a sledovat to, že jo. Pozor, FPSka jdou dolů za 3, 2, no tak dobře, tak už teď. A dokonce ani nešli, co tak zklamám. Excellent. Now. We need to get you inside the central structure. Jo. Já nevážně hnusně z toho, co on říká. I'd suggest you try to blast loose one of the spoke seals and use the resulting rupture to effect entry. Look for any weakness in the structure. Ty, proč mi to připomíná, jako kdyby mi popisoval, jako kdyby to byl otec a popisoval svému synáčkovi, jak provádět poprvý pohlavní styk. Najdi slabé místo a pomocí trhavin vytvoř prasklinu, skrze kterou pronikneš dovnitř. Krása! To by měli napsat do Bravo poradny, myslím, že to by byl nový hit. Pardon, jenom jsem si musel odkašlat. Ne kvůli tomu, že bych byl tak udělaný z vlastního vtipu, ale... Aha, tak to je super, to je pro mě novinka, že tyhle sráči pocházejí z oceánu, ale byl bych rád, kdyby zase slítli takových těch 10 000 mil pod moře. Tak jak to vypadá? No nic, vyzkoušíme teda tuhle novou termální sračku, protože já vím, co dělá a vím, že se vám to bude líbit. Jde o to, že tahle mrcha vysílá jakoby paprsky a já tyhle zbraně říkám přenosná mikrovlnka, protože ona funguje tak, že ona ty svině uvaří přímo v jejich obleku, sledujte. A oni prostě jsou pod takovou teplotou v tom obleku, když to do nich pustím ten paprsek, že se nafouknou jak obrovský houby, pak do nich jenom někdo praskne a je to nádhera. Vyteče to z nich jak z nějakého nechutného jebáka na zádech, prostě krása. Ne úplně dobře to funguje na toho velkého sráče, protože to stojí asi 300 nábojů, než ten se konečně vymáčkne. Jakože to teda potom je ale jakože fakt arcibeďar, ale... Na toho spíš použiju nějaký ty svoje výbušniny a na tyhle ty mrchy budu používat tu mikrovlnku, protože na ty to funguje fakt plahodně. Nemáš problém s tím tady procházet, jo? No tak ale taky ne. A pojď! No vidíš to! To jsou takový, to je vážně, to je jak mačkat gumový medvídky s náplní. Nádhera. Tak kolik vás tady ještě je, vy kokoti? Kam jsi to šel? Ty jsi to přeskočil nahoru, chytrej kluk, nebo ne?
Tak to jsem tě přecenil, já myslel, že jsi tady? Kam šel? Jo, tady seš. Já tě hledám celou dobu, abych tě mohl vymáčknout, zbavit tý bolesti na zádech a ty se prostě nenecháš. Raketu my nepotřebujeme, brokovnici teď zrovna taky ne. Už tam zbývá jenom ten velký, že jo? Asi bych řekl. Ne, ještě tady jsou další. Pozor, ne. Tak já nejdřív sejmu tohohle a pak si podáme toho velkýho. Dobrý, a teď to bude trošku problém tady s velkým taťkou. Teda, a když jsem říkal problém, tak tím samozřejmě, ty vole, já jsem se málem odpálil. Ne. To není dobrý, a je další kokot, já myslím, že už jsem vyklidil všechny, ale očividně ne. No zkusíme tohle. To by mě taky zajímalo, jak to bude fungovat na ty malý bastardy, jestli to vůbec bude mít ten správný účinek. No já bych řekl, že jo, ta karence je fakt nádherná. A munice další. Tak zkusíme, jak to bude fungovat na arci sráče. No, to už bude horší. To byl první zásobník, necelý. Druhý. Kvadrát. Tohle není dobrý. A dobrý, už má masku dole. Jakmile má masku dole, tak už to jde v pohodě. No. Ty vole, ještě furt není dole? Ty z čeho tě kurva staví, kamaráde? Čím tě krmí? No dobře, tak zkusíme tohle. Pojď, vymáčkni se. A pozor. Ten byl lahodnej, ten byl lahodnej, to musela být úleva, fakt že jo. Tak, munici bych potřeboval, no jasně, dobře, tak jo. Tady mě poslali tak trošku do prdele, tak se vrátíme zpátky, tady by snad ještě nějaká měla být. Jo, super, aspoň trochu. Ona tahle zbraň, není to zrovna přepichovka, to jako vidíte, že na toho velkého sráče to vážně nefunguje, jenomže na něj tak trošku nefunguje zrovna skoro vůbec nic. Ale takhle na tyhle ty podle mě docela v pohodě, hlavně ta karence. Nestěžuju si. Tak, teď ohledně toho vnikání dovnitř. No? To je jeden způsob, jak se dostat dovnitř, hezky pořádně celou rukou. Takový brutální fisting. To neskoušejte doma. Takže kolik ještě? Dva takovýhle paprsky a předpokládám, že každý z nich bude stejně hlídaný jako tenhle předchozí, ne-li hůře. Well, bring it on, bitches. Snajperka. No, mohli bychom trošku zasnajpeřit, ale... Sakra, tady jsou jenom granáty, proč tu není normální munice? Jaký jsou moje možnosti? Zautočit ze strany, odstřelovat, jasně, jasně. Vystoupat, tyjo. Kde je munice? Tamhle? A někde blíž? Ne. Blíž tak maximálně dostanu kamenem do voka. No tak to jsem rád, kluci, že si rozumíme. Tak já vás tady asi normálně vyřežu nožem, abych si nemusel plýtvat munici, že jo. Pojď sem. No tak to jsem vychytal. Já jsem to zmáčknul milisekundu předtím, než se tam objevilo to tlačítko, že ho mám zmáčknout, abych ho podříznul jak svini. Tak, ty už jsi mrtvej, jde v pohodě, tamhle další kaliden, tak já mu naběhnu až takhle do ksichtu a pořádně plnou polní. No, to funguje krásně. Kde jsou? Ono to vypadá, že tady nikdo není na tom prostranství, ale já vím, že ty kokoti se jenom schovávají. Dělají, že nevěděj, ale pak najednou vyběhnou a už to jede. No, o tomhle přesně mluvím, kde seš? Ty vado. Já si musím naučit zapínat ten režim zbroje, když chci přežít, protože to zatím vypadá, že to je jeden z mých kryptonitů. Tady vždycky běhám normálně bez něj a pak si stěžuju na to, že najednou mě zkose a umřu. Wow, pojď sem. A jo, no. Já bych chtěl zkusit jednoho vzít pod krkem, protože by to mělo fungovat, že normálně toho emzáka prostě chytne. A dá mu to sežrat, ale nevím jak přesně to funguje. Jo, mám ho. To ty máš, ty seš ale hnusnej bastard, tak pojď, dáme trošku přes držku. Ono by ho to mělo zabít, jenom to odhození, protože mu asi během toho odhazování zlomí vás, nebo nevím jak to funguje. Tak, paráda. Kde byla ta munice? Tady ne, tady nahoře, že jo. Ne, tak tady. Přestaň střílet ty plazma granáty, sereš mě. Tak, jo. Bingo, tak doplníme, zabijeme zásobník, vezmeme další. Já teda už po té předchozí zkušenosti se ho nebudu pokoušet ustřílet tímhle. Já si vezmu normálně raketomet a sejmu ho, protože teď tady nebudou vrtulníky, teď tady budou místo nich tyhle kokoci. Jo, to je štít, jo, abych střelil do špatného. Co takhle mu to napravit ze zadu? To by mohlo být dobrý. Přece jenom tam bude mít taky ty chapadla. No, vidíš to, že sedla, že jo? Tak ještě jedno hezky full frontal, ne, on se teď otočí takhle. Ještě furt nejseš dole, jo? Ty jsi teda ale vážně dost tuhej skurvy syn, to si musí nechat. Tak pojď. Pojď sem.
No tak tenhle chlapec než jde dolů, tak to já budu mít, jo. To já budu mít znova narosky, než tenhle kokot lehne. Dobrý, už se odporoučil, no. Tak vypustil trošku šťávy a přece jenom šel, tak to jsme rádi. The desired effect, but you have to hurry. Those fools at the Pentagon are getting ready to act. To je pravda. To není zrovna příjemná situace, když se mě chystají zaplavit a já jsem tak trošku pod úrovní normální ulice a jakože ta vlna, jestli bude mít takových 5-12 metrů, tak to potom bych tady byl solidně zaplavený, to už by mi ani ten nanooblek nepomohl. Ale, co pak to tu máme? Těžký kulomet, no tak to jsme ještě neměli, co na něj můžeme dát? Útočný zaměřovač, ale no tak, já jsem to zase rozbil, jo. Kovový útočný zaměřovač, no ten je na to větší zoom, to se mi moc nelíbí. Laserovej, ten mi to posere, takže zůstaneme u kovovýho. No zkusíme, jak to půjde tady s M60, nebo co to je? MK60, myslím se jmenuje, nebo tak něco, že jo. MK60, jo. Mod 0, super. Jsem rád, vždycky rád hraju s nulama. Haha! A sakra, mám takový pocit, že už se tady objevil nový typ enemáka zase. Ale jde to dobře s tou 60. Za tyhle si by měla být, jo, 300 nanokatalyzátorů je za tyhle a oni mají takovej jakoby štít, jestli jste si všimli, že jak jsem do něj střílel, nebo jak vybouchnul ten barel, tak on byl tak trošku v červený. A tím nemyslím ten plamen, který ho holizoval, ale myslím tím, on má nejdřív takovou červenou zbroj okolo svého těla. A potom teprve až když tu prorazíte, tak mají teprve ty standardní životy, jako mají ostatní. Takže to jsou trošku tuší bastardi, no a většinou i rychlí a mají nějaký ty pušky a tyhle ty sračky. Nic, co by mě zastavilo, jenom říkám, abyste byli obeznámeni s tím, s jakýma kreténama se tady vypořádáváme. Tak, další hovado, ty vado, jo tamhle, ten vpravo, jak má okolo sebe takovou tu červenou auru, tak to je přesně ten retardek a ten teda sežere dost tý munice většinou. Ono to je taky kvůli tomu, že trefím asi tak každý třetí náboj, ale už jdeš dolů? Jo, vypadá to, že se poroučil. Přebijeme. A z tuhle 60 by mohl ten velký bastard jít možná s nás. No nebo taky ne. Hovado! Já jsem byl nahoře, jak si na mě vůbec mohl dosáhnout? Ty tvoje chapadla, ty vole. Zasraný chobotnice a jejich upgradey. Pěkný, musím uznat. Vypadá to nádherně, když takhle lítáš. Já teď zkusím jít přes kameny, toho tuto věc mátne. Aha, tak nezmátne. Ne? Dobrý, to si klidně posluš a jdeme na to. Uvidíme, co mu udělá jeden zásobník z týhle mrkty. No, na jeden zásobník a už mu šla helma dolů, takže už to bude chtít jenom pár návohů a ten kokot se odporoučí. Ty vole, mám přebyto, jo, dobrý, mám tam všech 100 návohů, já jsem si myslel, že jich tam dá jenom těch 8, co mi zbývalo. Ale je to inteligentní klub, ten Alcatraz! Tohle bylo těsný. Já jsem čekal, že bez té masky už teda vydrží málo, ale ty kráso. No dobře, no. Tak jo, máme tady samý tvrdohlavý kretény. Proti ním ještě jeden mnohem tvrdohlavší kretén v nanoobleku. No tak co si nevyberete? Tak to zkusíme tady vrazit do poslední praskliny, jak tomu říká náš otík. Tak, jsme na tom v pohodě. A co teď? Teď předpokládám, že bychom se odsud asi měli dostat vzhledem... Jo, takhle. Teď teprve půjdeme dovnitř. No tak po... Tady je těch spor asi opravdu hodně. Nic, co by mě zastavilo. No, vypadá to, že se můj oblek trošku vaří. Počkej, my teprve zkoušíme, jak ten oblek vůbec bude reagovat, co kdybych tady chcípnul? No tak to jsem teda super, znamená to, že přežiju, protože to je asi tak jediný, co mě teďko zajímá. No vypadá to, že mě tady někdo, no ne! Wow! Tato kráska mě nenechá dostat dovnitř jen tak. No jo, no, co se já dělám? Jo, to si taky říkám. Jasně. Já chápu, že mě vždycky necháš na holičkách v takovýhle situaci, kdy tedy visím na tuhle sem a právě jsem byl vyhrožen nějakou hromadou ejakulátu, či co to bylo. Tak pojď.
No, hezky levá, pravá, mezerník a jsme zase na nohách, fuck je. Yeah. Alcatraz, listen to me very carefully. The decision is made. The bombers are in the air. Get out of there. I've dispatched a helicopter to pick you up, but you'll have to move quickly. Get to higher ground. Hurry! Wow. No tak dobře, bombardace. OK, chápu. Dostat se na vyvýšený místo. Doufám, že to je tudy má. Myslím, že jo, mělo by být. Tak doufám, že mě zachrání. Ej! Ale mě mohli by. By vážně mohli. To by bylo hezký od Hargreeva. Poprvé, jako tak nějak, jak říká, získávat si tu důvěru, tak když teďko jsme tady si trošku pohráli s těma nanosporama, tak teď by vážně mohl poslat ten vrtulník, aby mě zachránil před nějakou záplavou, kterou tady oni chystají. Co se děje? To nezní moc hezky. Oh, ne! Ta vedlejší ulice nevypadá pěkně. Ale ne, tohle to asi nestíhám, kluci! No kurva drát. Ale okej, okay, stejně, má bonusový body. Ten vrtulník poslal. Akorát mi možná mohl dát trošku vědět, trošku dřív. Ohledně toho, že mi tady někdo zaplaví prdel. No? Je hezký, že mě už ani GPSka nenajde. Cože to? Wow, vás do prdele. Ty vlastácký spory se znova dostali ven? Protože potřebuji nějaký zamykací protokol, to je bezva. Ten můj nanooblek, sakra. Ten prostě potřebuje další upgradey a softwary, aby mohl správně fungovat. No, pokud vím, tak to je chlápek, který s náma byl na tom vylodění, jak jsme tam měli všichni umřít, tak to byl jeden z té ponorce, nebo... Co mně se stalo? Ty vole, tomu bys neuvěřil. Mám prostřelenou plíci, zlámaný žebra kompletně, ale na druhou stranu mám nový oblíček. Jo, jo, tohle to je kompletně New Yorker, nová edice, no ano. OK, takže co to máme? Majestic, Majestic, nějaký suprovej, vypadá to, že to má bubínkovej zásobník. Já jsem na ty revolvery a podobně docela dost vyhraněný, protože vím, že co se týče jako nějaký tý spolehlivosti a vůbec efektivity, tak to je horší, ale ta stylovost, ty vole. No a teďko se dostáváme tady do druhé části Crysis 2, což je tahle ta část, když je to tady zaplavený a tak podobně, takže to bude vypadat trošku víc jako Crysis 3, ta městská džungle, než jakoby klasicky a civilní. To je Socha Svobody? Nebo aspoň její kus? Je to možný. Každopádně tady dneska tu epizodu zapíchneme, takže jako vždycky díky moc za sledování, díky moc za vaše odběry a podporu mého kanálu. Opravdu každý palec nahoru a odběr a celkově ty počty lidí, kteří sledují vlastně moje videa. Ti z vás, kteří tohle sledují, tak mě moc odpovědně. Je to super, je to vážně super a jsem za to moc rád. A pokud se vám tato epizoda líbila, tak hoďte palec nahoru a pokud chcete, tak vpravo nahoře máte tlačítko Crysis 2 Playlist, kde najdete seřazený playlist hezky celý týhle série, od prvního dílu do posledního, takže už tam třeba bude i další epizoda, pokud se na tohle video díváte delší dobu po jeho vydání. Jinak v popisku pod videem je i odkaz na moji facebookovou stránku, tam bych byl moc rád, kdybyste hodili palec nahoru, je vás tam už skoro 5000 a můžu vás tam informovat o tom, kdy vyjde další video, nějaký ty vtipný obrázky tam zveřejňuju, informace o tom, kdy třeba máme na Skypeu hangout s fanouškama a takovýhle další kramenky. Takže ještě jednou díky moc a další části zase. Nazdar! A nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovadu, já vím, že byste mi vyčítali, že jsem tohle zapomněl říct, ale zrovna teď jsem si na to vzpomněl, takže tak.